lyžařské historie neexistovaly lanovky ani vleky. A kdo si chtěl kopec jet, musel si ho nejdřív pěkně po svých vyšlápnout. Uběhly desítky let a lyžování se vrací ke kořenům. Mezi záplavou lyžařů, snowboardistů a běžkařů se objevuje čím dál tím víc alpinistů. Tedy lyžařů, kteří se pohybovali stejně jako první lyžníci. Po svých nahoru a po svých dolů. Jo, Krkonoše, parádní místo. První lyže sem přivezli už na konci 19. století, tedy před asi 120 lety. Ale používali je hlavně pro práci, jen výjimečně pro zábavu. Moc se jim líbilo, že se ve sněhu neboří a rychle se dostanou tam, kam potřebují. Průkopníkem skialpinismu v Krkonoších je Adolf Berger, který se narodil v roce 1894 ve Velké Úpě. Nechodil dlouho do školy a všiml si ho jeho soused Emil Bench a udělal z mladého kluka učitele lyžování na Luční Boudě. Tam samozřejmě potřeboval získat renomé, musel se stát slavným, tak jako každý dobrý horský vůdce musí za sebou mít úspěchy. A možná to byla motivace k tomu, že on byl ten, který sjel ty nejtěžší kousky v Krkonoších. Tohle jsou lyže z Krkonoš z té doby, to zná před první světovou válkou. Mají Birkerovo vázání, které vlastně kopíruje to dnešní. Pevná špička, volná pata a především už tehdy to byly tulení pásy, ale opravdu tulení. To znamená, že stejný způsob uchycení nahoře na špičce, přes patku, vyvázání, natažení. A opravdu na těchto pásech mohli stoupat v čerstvém sněhu a pustit se na to takových lyžích, jako do těch terénů, to byli opravdu mistři. Vyzkoušet skialpinismus se rozhodnou většinou ti, kteří už na lyžích něco umí a sjezdovka jim nestačí. No a když se rozhodnou posunout se někam dál, tak je důležité, aby si řekli, co o toho očekávají a k tomu také samozřejmě přizpůsobili výběr výzbroje a výstroje. To mě je to úplně jasné, já zůstanu u toho rekreačního skialpu. Já taky, ale existují i další možnosti. Přesně tak, kromě rekreačního je tady ještě závodní a potom takový jako extrémní nebo ski mountaineering se tomu říká. To znamená, vyleze se na nějaký skutečně špidlatý vrchol a z něho se potom sjede a na ten vrchol se vystoupá i za pomocí horolezecké techniky. Vojto, ukaž nám ty jednotlivé odlišnosti, prosím tě. Tomáš, typický představitel ski mountaineeringu, na vrchol se leze za pomocí lana, cepín, mačky, jištění lanem, pohyb po ledovci, brzdící uzly. Často se dávají lyže na baťoch, protože se potom vystupuje s mačkama a s cepínama a pak se ty lidi většinou snaží o to z toho kopce si na lyžích. Ty boty jsou uspůsobené potom na sjezd. Jo? Je to těžší čtyřpřesková bota. Jana, typická zástupkyně ski mountaineeringu, má ráda hory. Ten poměr toho stoupání a toho sjezdu je 70 šlapání, 30% sjezd. Lyže je odlehčená a platí tady pravidlo vždycky té helmy. V batěhu zase lavinová výbava, míra, typický závodní chrt, gramař, dlouhý hůlky, které vypadají jako na běžecké lyžování, odlehčený lyže, lehký pásy, lehký baťužek, povinná výbava, boty lehonky, rychle na vrchol a případně rychle dolů. To je závodnický alpinismus, tady jde o čas. Už to tady padlo, my jsme se s Jiřím dohodli, že rádi vyzkoušíme a spolu s kamarády rekreační skialpinismus a rozhodli jsme se, že začneme právě tady v Boudě pod Sněžkou, tady v Krkonoších. To je, myslím, Vojto, dobrá volba. To je dobrá volba. No a pochopitelně, že budeme začínat s horským vůdcem tak, jak se má. Kam nás vemeš? Tak zítra začneme trochu zlehka, půjdeme z Boudy pod Sněžkou, Modrým dolem, bude stoupání, až tady směrem k Vírovce. Pak tady lehký výstup ke kapličce, sjezd a dlouhý travers k bývalé obří Boudě a potom pravděpodobně s lyžema na zádech bude výstup na Sněžku a pak nás čeká sjezd pod lanovkou až na Růžovou horu a potom Růžovým dolem zase pod lanovkou takový freeride, jízda ve volném terénu až dolů do Pece.
pod lanovkou, freeride, to se smí. A právě, to je skvělý, že se to tady smí. Teď je samozřejmě ještě důležité, abychom věděli, co si vzít sebou, abychom toho neměli moc, anebo naopak málo. Tak Vojto. Tak, mapu máme krády. Tak, rukavice. Vyhledávač je tady nachystaný venku, protože ten nemáme v baťohu, ten máme na sobě. Helma, čekají nás nějaký sjezdy. Lopata, sonda, bivakovací vak. Ten doufám nebudem používat. Ne, to je jenom pro mě. Ten, jenom ten ty? Ten nesu jenom já. A pak lyžařský brýle. Nějaká izolace, kdybychom někde zastavili, nebo kdyby nám byla zima. Střední vrstva, něco na zahřátí, nějaký neprofuk, lékárna, tak a převlečný kalhoty, kdyby fakt opravdu hodně foukalo, jo, sluneční brýle, navigace, buzola, čelovka. Dobře, no, tak jo, no tak jdem spát, no, to by si mám teda vzít a jdem. Mm-hmm. Tak jo. Tak dobrou. Lenko. Ano. Asi se jistá tou předpovědí, že tam bude azuro. Tohle úplně na blankyt nevypadá. Snad máš něco proti ocelové šedi? My máme to štěstí, že tady okolo je pár webových kamer meteorologických stanic, takže se můžeme podívat na to, jak to vypadá nahoře. A tady je vidět, že to, na co se tady díváme, je záležitost jenom obřáku a sněžky a že nahoře je azuro. Tak já si myslím, že nakonec ono bloudíme v mlze. No tak když tak to máme nahraný v hodinkách, tak se snad nestratíme, ne? Takže to platí, co jsme si včera dohodli. To bude půdová záležitost. Buď to půjde, nebo to nepůjde. Ne, to je škoda, já jsem se těšil, že to třeba jako odálíme, víš? Takže jsem se připravil se pořádně nadlábnu. To bych asi neměl, víš? No zase úplně ne. Neříkám, že to úplně napálíme, půjdeme tempem horského úce, asi 300 výškových metrů za hodinu, ale můžeš se normálně najíst ještě. No tak aspoň, že tak. No. Tebe nechutná. Taky mám strach. Vy? Jste tam šedivý, no, tak budeme vyměřit, ne? Takže zapneme vyhledávače, jednoduchý, tady tím přepínačem, do té střední polohy. Anglicky je to označený jako send, takže jenom zkontroluju, dobrý. To zkontroluji vizuálně a pak to ještě zkontroluji elektronicky. Dobrý. Tak, jo, displejem k tělu. Takže po jednom ke mně, já si zkontroluju vyhledávač. Čeká nás výstup modrým dolem, takže tři základní věci. Nalepíme pásy, přepneme si vázání na chůzi a samozřejmě přepneme si i boty na chůzi. Začneme lepením pásu, zkontrolujeme skluznici, jestli na ní není nějaký nalepený sníh nebo led. Tyhle ty pásy se lepí od špičky. Tady strhneme tu folii a snažíme se tak, aby nám ty pásy nepřesahovaly přes hrany. A patka se zajistí pomocí tohohle klipu. Takhle nahoru, na tu lyži. A ten pás potom ještě uhladíte, přejedete, vyrovnáte nerovnosti a ten pás perfektně dosedne na tu skluznici a drží tam. Přepneme si vázání na chůzi jednoduchým pohybem.
už docela nechám, co ty jezdí. Ale já taky, ale nevím, jestli je to špatnou fyzickou kondicí nebo špatnou technikou. Já se jako snažím tak klouzat, nikdy to nejde. Taky snažím vždycky tahnout to lyže jakoby co nejdýl po zemi, co mi bota dovolí. Teda no. Jestli je to správně, Vojto, poraď. Tak vy už to děláte dobře, začátečnická chyba je velký zvedání noh, vy už ty nohy táhnete po tom sněhu, čím víc je to do kopce, tím ten krok se zkracuje, pak se dá, když je to hodně do kopce, tak se to vázání dá podložit, jsou tam takové podložky, ty se dají ovládat tou teleskopickou hůlkou, to si ukážeme, až ten terén opravdu bude strmej. Pak asi obavy můžou být z toho, že když se lidi postaví do kolmého kopce, jestli ty pásy je udrží, ale to jsou asi chabý obavy, že jo? Obecně ty pásy vám dovolí jít takhle kolmo do svahu asi 30 stupňů a od 30 stupňů vejš už vás to nutí automaticky přirozeně dělat ty otočky, ty cikcaky, jde se takhle jakoby těma cikcakama. Myslím, že se má říct, že si tady s těma 30 stupňama vystačíme, otočky bych nechala až do Alp. Určitě. Tak šup a sklus, pořádný sklus, Al, pořádný sklus. Celé prudky. Mě tahá tady ze zadu, včas no, na patičky. Tak asi plivnem pod patu, no. Dáme tak počkej. Dáme tam plivnem podložku. Tak já to zkusím, jestli se mi to výborně. Výborně. Ale to je prudký. To je na, do nejvyššího kopce, do nejprudšího. Jasně, tak prudky to tady tak není. To tak. Není. Takže 30 stupňů, jo? Protože to máš to ve oku. Úplně asi... ne, ale je to o tom komfortu, jo? Nemusí to být 30 stupňů, ale když jsou tady tyhle ty pocity, úzkostný, tak to... Úzkostná bolest? Úzkostná bolest. Tak sváně, teď to bude víc. Tak to zkus. Lepší. Vyloženě výborný. Je vidět, Álo, že chůze na podpacích ti jde. Standardní, ne? Tady v Krkonoších. Tak tohle je jedna fakt z velkých hlavin, s kterýma se setkáváme jednou za několik let. Třeba na tomhle místě spadla podobná lavina, pokud jsou záznamy někde před 100 lety naposled. Tahle lavina dosáhla maxima vlastně své dráhy, svých možností, dál už prostě dojet nemohla. A nahoře v tom otrhu má 500 metrů, což já si asi nepamatuju, že by někdy něco tady takového spadlo. A ta dráha celá je 1100 metrů. A jaký stupeň lavinového nebezpečí platil v okamžiku, kdy se tahle velká lavina uvolnila? Tak v tu dobu byla trojka, třetí stupeň lavinového nebezpečí, což je lavinový nebezpečí značný a v podstatě už to má nějaký pravidla, je to pro pohyb v tom volném terénu už dost rizikový a je potřeba prostě o tom něco vědět, kudy se pohybovat a kam vstupovat a kam ne. To jsou samozřejmě klíčové informace pro skialpinisty. Kde je můžeme najít? Horská služba denně dělá lavinovou předpověď, stanovuje stupeň nebezpečí, jaké je a úplně nejlepší je si to najít na našich stránkách, protože tam je napsaný nejen stupeň lavinového nebezpečí, ale jsou tam další informace, jsou tam profily, které děláme a člověk, který tomu trošku rozumí, tak tam najde spousta informací. Já jsem v dálce slyšela štěkat psa. Jo, čekáme tady na kolegu, mu připravujeme záhrab, on přijde ze psem, my tam někoho zahrabem a ten pejsek bude mít za úkol najít. A? Někoho? Myslíš se někoho jako mě? Jo? No, tak pes je nejlepší přítel člověka, to zkusíme, no. Tak, já to mám za sebou a teď ty. Hezky jsem ti to zahřál. No, však jsem tam taky vlezla. A na rozdíl od tebe jsem nevsadila na psa, ale na chlapa. No, myslím na to, že umí pracovat s vyhledávačem, sondou a lopatou. No, aspoň je vidět, že všechno tohle nenosíme na tury zbytečně.
A jak s vyhledávačem pracovat, to vás naučíme v Alpách, v Tyrolsku. Tam na to budeme mít víc času. To by fakt nebylo příjemný. Děkuju. Nejlepší, kdybych zůstala na povrchu. No, existuje taková nadstandardní lavinová pomůcka, co jsou lavinové batohy. To je se systémem airbag, ten batoh. A vlastně ten si aktivuje, když se dostaneš do laviny a s velkou pravděpodobností tě udrží na povrchu sněhu. Máme tady tři systémy těchto airbagových batohů, tak si je můžete tady vyzkoušet. Super. Stačí jen zatáhnout a kolem vás se za pár vteřin nafoukne cosi obrovského. Za fakt, že nás batoh udrží na povrchu, může prý takzvaná inverzní segregace, tedy efekt para ořechů. Klidně si to vyzkoušejte. Když zatřepete miskou s různě velkými ořechy, ty velké zůstanou nahoře, malé se propadnou dolů. A stejně tak to funguje i v lavině. Co je velké, zůstane na povrchu. A o to právě jde. No, nezbývá, než šlapat dál. Ano, ano, je to vskutku pohádkový výšlap. Docházíme do nejvyšších míst Modrého dolu. V tuhle chvíli máme za sebou necelých 5 kilometrů, jsme asi 1360 metrů vysoko. To je jako, že už jsme vyšlapali přes 400 metrů. No, a pořád nás to baví, že jo? Od Bírovky se dáme doprava, v Modrém sedle sundáme pásy a kolem kapličky se aspoň kousek svezeme dolů. Míjíme Luční a po Šustlerově cestě přes úbské rašeliniště je to skoro po rovině ke Slezskému domu do Obřího sedla. To jsou panoramata. Tady v Obřím sedle se můžeme rozhodnout, kudy půjdeme na Sněžku. Delší, méně strmá trasa vede po polské straně jubilejní cestou. Tudy by se dalo jít dál i na lyžích. My ale dáme lyže na batoh a posledních asi 200 metrů až na vrchol Sněžky půjdeme takzvaným větrným hřebenem na botách. Let není, mačky tedy zůstanou v batohu. Tam je vidět bouda pod Sněžkou. Zase jsme dneska vystartovali Modrej důl, výšlap a jsme tady. Dáme rychlou sváču. Koukej, dobře. No, říct, to není, ale... A zase jsme si to zasloužili. Zase to. Co? Jaký to je? Brutózní. Tak, balíme. Jedem. Ne, že by podmínky pro sjezd byly zrovna ideální. Terén je super, ale chybí aspoň 20 cm prašanu. Ideální je to přímo pod lanovkou až do mezistanice na Růžové hoře. A kolem ní pak znovu pod lanem. Přes Růžový potok až dolů do Pece. To máme nějakých 770 metrů, to je vůbec největší převýšení, jaké si v Česku můžeme ve volném terénu dopřát. Už jsme si na vlastní kůži vyzkoušeli, že pohyb po horách není vůbec žádná legrace. Protože při výšlapu nebo při sjezdu se můžeme zranit. Proto máme v batohu lékárničku. Jasná rada horského vůdce jako nutná součást našeho skialpinistického batohu. Pane doktore, co by měla taková správná lékárnička ve skialpinistickém batohu obsahovat? Lékárnička by měla obsahovat možnost ošetřit drobné poranění, ale zároveň i pamatovat na to, že se může stát i to, že si někdo třeba zlomí nohu nebo ruku a bude potřeba zafixovat končetinu. Takže když se takhle kouknu, tak vidím, že bych neměl čím provést fixaci. Takže já mám třeba tady ve své lékárničce, kterou nosím na kůry, ještě k dispozici obinadla, případně lepící pásku, kterou bychom potom mohli přifixovat zlomeninu k nějaký pomůcce. Pro výbavu jednotlivce není špatný nosit v batohu a doporučuje se to ustříženou karimatku velikosti zhruba tak 50x40 cm. Ta může posloužit jednak jako izolační vrstva v případě, že si potřebuju sednout nebo v případě, že bychom museli bivakovat, nebo právě na fixaci končetin, nebo i použít jako krční límec, takže tím, že je obdélníkovýho tvaru, může ji různě natvarovat, použít ji jako krční límec v případě, že bych ji ohnul a položil na krk, zafixoval tou lepenkou v případě, že by se jednalo o poranění ruky
může se udělat dlaha, může se kdykoliv takhle podložit, samozřejmě ještě s nějakým druhým fixátorem. To, co mě vždycky osobně na horách děsí, je situace, kdy ten postižený se mnou nekomunikuje. Jak poznat okamžik, kdy mu můžu já ještě nějakým způsobem pomoci a kdy už je třeba volat odbornou pomoc? V případě, že už postižený s náma nekomunikuje, vždy to je situace, která vyžaduje odbornou pomoc. Poté, co ji zavoláme, záleží už jenom na nás, jakým způsobem prostě k této situaci přistoupíme. Zásadní je zjistit, jestli dýchá. Pokud nedýchá, je to situace opravdu nejprekérnější, kdy pravděpodobně nebude mít v pořádku krevní oběh a jsme nuceni podat laickou resuscitaci. V případě, že pacient je bezvědomý a dýchá, bude mít určitě funkční krevní oběh. To je záležitost, kdy toho člověka stále musíme kontrolovat, musíme zajistit další případné poranění. Nejdůležitější je věc poranění hlavy, páteře, případně potom následně končetin. Prekérní situace je, když dochází k nějakým prudkému krvácení. To je situace, kdy krvácení má přednost před jakýmkoliv opatřením a musíme zajistit tohleto krvácení, které je prudký, pomocí stahovacího obvazu, tak, aby jsme zastavili další ztráty krve. Poté můžeme začít případnou resuscitaci. V případě zcela logického těžkého poranění, špatný zlomeniny končetin, tepený krvácení, bezvědomí, to je situace, kterou víme, že budeme muset potřebovat kvalifikovanou pomoc, v tu chvíli je vhodný vrtulník. V případě, že ten pacient s náma komunikuje, zjevně nemá špatný nějaký zásadní poranění, tu chvíli ten vrtulník bude volat třeba až záchranář, který přijede a vyhodnotí situaci třeba nově, anebo v případě, že se zdravotní stav pacienta bude horší. Nebudeme se nic namlouvat. Na horách se při skalpu může ledaco stát. A poranění můžou být natolik závažná. A nebo terén tak nepřístupný, že nezbývá než spoléhat na pomoc hůry. Myslíš leteckou záchrannou službu? Přesně tak. Od našeho zavolání na číslo 1210 neuplynulo ani 10 minut a horská služba je na místě. Podle toho, jak jsme jim popsali to, co se Janě stalo, si rovnou vyžádali pomoc vrtulníku. Ten odstartoval z Hradce Králové a za 20 minut je v Peci. Před stanicí horské služby v Peci pod Sněžkou bere lékaře do podvěsu a za dalších 5 už visí nad místem nehody. Tak teď už můžeme jenom držet palce, snad to dobře dopadne. Určitě to dobře dopadne, byli to profíci, konec dobrý, všechno dobré a to platí nejen o záchranné akci, ale i o prvním dílu naší skalpové série. Ta ale nekončí, příště vyrazíme do Rakouska, Itálie a taky do Norska. A představíme vám ty nejlepší horské vůdce a přidáme spoustu praktických rad. Tak si myslím, že se máte na co těšit. Skol. Nepak hory, viď, Álo. To je idylka. Paráda.